ladies and gentlemen. Zdravím vás, pány a dámové, já jsem Nikun a vítám vás tu u dalšího pokračování Conan Exiles. Než se do toho ale vrhneme, menší reklamní spot. Chceš si vyzkoušet virtuální realitu nebo s přáteli či sourozenci propařit celý víkend ve virtuálním světě, ale nechce se ti kupovat headsety a hry? Tak to pro tebe mám ideální řešení. VR for you. Počuji na virtuální reality přímo pro tebe. Headsety přivezeme, zaučíme tě a posléze si je zase vyzvedneme. Jediné, co musíš udělat, je zaslat objednávku a už hraješ. Tak neváhej a navštěv vrforyou.cz a užij si spoustu nových světů. Také děláme virtuální programy na oslavy narozenin, firmní akce a podobně. Odkaz v popisku videa. Tak, jak jsem minulý epizod se slíbil, budeme pokračovat tam, kde jsme skončili, což znamená, že se nám tady předělala ta warriorka. Paráda. Můžeme si už šupnout tady, já si to dám do inventáře, zbav mě toho zhnilého masa a dej mi grillovaný steak, děkuji. Jo, na dvojce. Postavíme si tady warriorku. Hehehe. To bude mít štít a meč. A těžkou zbroj. Tak, to je ani dnešním naším úkolem, stejně jako dodělat to journey. My teďka můžeme vlastně na ně najet Ečkem, když budete držet. Tak můžete ho posunout, dát mu behavior, bla bla bla, dát mu příkaz follow. To znamená, že když já teďka někam půjdu, tak ona půjde se mnou. Když se můžeme rovnou tady podívat, že když najedeme kvéčkem na nějakého enemáka, tak a dáme E, tak moje postavička ukáže a ten trl zaútočí. A teď máme convertnout. Tak, počkej, já si tě vezmu. Takhle si ho můžete vlastně zase vzít a někam ho placenout. Já ho půjdu placenout tady zase k nám. Tak. Šup. Ideálka, vrátili jsme ji zpátky. Teďka tady bude stát, nebude mě followovat. Je to Ayrshire 3 a Fighter 3. Jo, je to třetí... Je to vlastně druhý nejvyšší tier, který prakticky můžete mít, dá se říct i třetí nejvyšší tier, protože samozřejmě ty trály, co máte z toho Pure, že jsou nejsilnější. Ale tohle nám bude stačit na to pomáhat nám, a když se podíváte na jejich statistiky, mají 468 HPček, což už je víc než mám já, to na sobě nemají žádnou zbroj. Jo, a nejsou vylepšený, vyexpený. Samozřejmě v momentě, kdy budou ještě vyexpený, tak to bude úplně jiná liga. Rovnou si sežrali ten stejček, já jim ho dám každé ještě jeden. Ono se to hodí, ať mají v inventáři. Jak vidíte, tak je to jejich dieta. Tak, paráda. A já už jsem si tady připravil nějaký kožešiny na jejich zbroje. Samozřejmě chci to víst v tom samurajském, v tom, co teďka jedeme i my. Takže jdeme na Seekers of Dawn. Tak to, co pojedeme, je těžká zbroj samozřejmě pro naši fighterku. Takže vytvoříme tu zbroj, jak máme my. Úplně stejnou. Tak to je pro naši fighterku. A teďka lehkou. To by mělo být, ne, to je medium, tady. Tady tu lehkou zbroj pro naši lučišnici. Šup. Lučišnice už má aj vlastně luk, který má mít, jenom nemá zbraň. Tady uděláme ještě štít. To uděláme pro naši warriorku. A pak jim ještě musíme vycraftit nějaký zbraně. Když se podíváme na Seekers of Dawn, tak to je Assassin's Blade, já si myslím, že tohle je jednoručka. Řekl bych, že tohle bude jednoručka. Hele, vyzkoušíme to, vycraftíme ji. Mohli bychom to dát prakticky obou, já to vyzkouším u sebe. Jo, to je krásná jednoručka, paráda. Takže ji vycraftíme ještě jednou, protože ji budou potřebovat obě, samozřejmě. Tak, já si to prohodím zase za luk, tohle budou potřebovat obě dvě. Ta už luk a šípy má.
Takže takhle bychom měli mít výbavu krásně pro obě. Tak pojď holka. Yes. Nice. Tak tady tě prohodíme na... Tak. Na samorejku tohle mi vrať a to, co si vezmeš, je štít a meč. Tak. Teďka to není vidět. Ale... O, my si ho pak vezmeme a půjdeme si zkusit tady poexpit někam. Ty mi ještě vrátíš tohle, vezmeš si tohle, dáš mi všechny svoje zbroje a nasadíš si tady tu lehkou. Jaj. To padá tak jako fakt lehce, no. A má 99 čípů a vystřelila. No, já nevím, jak to funguje. Když tak ji pak budeme doplňovat. A ty Razor Arrow nejsou nic těžkého na doplnění. Po případě ji tady můžeme strčit Iron Head. Protože ty sbíráme z těch enemáků. Takže jí to tady můžeme dát jako navíc, aby to tady měla. No, už si s tím poradí. Hohoho, a tohle je paráda. Guarding, teďka nás hlídají. No, ale teďka máme konvertnout craftera. Což budeme udělat teďka. V dnešní epizodce. A to půjdeme se podívat tady, co tady mají. Tady do toho kempíku. Zase pobijeme slabotinky a vezmeme nějakého craftera. Nejlíp by to chtělo někoho na armor nebo tak. Ale uvidíme, co tu najdem, no. Kdo tu bude? Ty seš to, fighter. Dvojka, zdechneš. Tady je sorcerer, trojka. Ten se bude jako určitě v lejtu hodit. Na něco. Aspoň víme, že tady jsou sorcery. Tak já si jenom zpromenutím. Tak, ty seš co? Ty seš Tanner jednička. Ty seš Ayrshir jednička. No, ty si ze začátku budeme muset vystačit s Tannerem jedničkou, no. Protože tady si myslím, že nic nenajdeme lepšího a mně se teďka nechce jít do těch lepších lokací. Ale to pak jako určitě časem půjdeme, aby jsme měli ty nejlepší craftery. Tak. To jsme udělali, paráda. Tebe si vylutím. Tebe beru a běžíme domů. Takhle budeme mít někoho na tenering, ale to samozřejmě chcete trojku. Já nevím, jestli můžou být jmenovaní, jako pojmenovaní i ti crafteři. Ty nevím, jestli jsou jenom, jestli náhodou nejsou jenom po tier 3 a pak Fighter a Archer jsou ty pojmenovaní. Tohle by mělo být celkem rychlovka, protože je to jedničkový tier. Takže nic těžkýho. Tak přehodíme si zpátky svoje věci. Zdar, lidičky. Bych se s nima dneska chtěl vydat i... Jo, já vůbec nevím, jestli jsem z Journey vybral všechny odměny. No, vypadá to, že jo. Ale tady ještě furt nemáme dokončeno. Design crafting trail to station, jo. Na to si musíme počkat. Nabumbáme se tady poťáčku. Shift Lkem si to vezmeme zpátky. Scroll, skill, zkusit master, wow. To nevím, na co je. To si schováme, řekl bych. To hodím tady k těmhle věcem. Proč nemám tucha, na co to je. Leather pouch. Nemám tušení. Sorcerer's Skull taky nemám tušení, ale hodíme to sem. Tady je strašně moc bordelu, já bych měl jít po téhle journey, uděláme journey na to, abychom mohli rozebírat věci, ať můžu rozebrat tam ten bordel. Jak říkám, já to mám rád, i když nám to bude dávat 0-0 pro surovin. To je takový moje guilty pleasure, prostě rozebírat věci, i když nám to skoro nic nedá. Tak, máme tady předělanýho našeho krafťáka, toho si vezmeme k sobě. A jelikož je to tenor, tak ho dáme tady. Bam. A máme tu kožedluha. Což bude dělat to, že když to teďka pustím, tak to bude ještě rychlejší. Tak se nám bude ještě rychleji předělávat kůžička. Ale to teďka momentálně nepotřebuju, ale aspoň tady bude stát. A dělat, že něco dělá. A máme hotový Journey. Trail Taker. To, co samozřejmě pak budeme chtít taky dělat, je Beast Master.
což znamená, že si udělat nějaký svoje zvířectvo. A vy víte, že já tady mám čornutýho malýho Raina. Ale můžeme jít ještě pro hyeny nějaký malý sehnat a tak. Což by bylo fajn. A co já se teďka vrhnu? Jo, já jsem chtěl ten disassemble. Steelsmith, Tinkerer, Master Armorer, ne. Hardened Steel nechci, Manson nechci. Nechci. Tady to chci. Unlock Grinder Knowledge. OK, jdeme do Knowledge a chceme Grinder. Yes. Tím se nám pěkně odemčel Disassembler. Kde pak je tady. Tak si ho rovnou ten. Put bone into grinder. OK, takže musíme vzít kladívko. Udělat tu malý grinder. Šupneme ho tady. Nebojte se, jak říkám, na stavění ještě bude času dost. Pak uděláme nějakou epizodku, dvě třeba, kde se bude jenom stavět. Aby jsme to tady předělali a udělali to tady hezčí. Surovin bych na to dost měl mít. No, šutru tady mám dost, dřeva tady taky je dost. Takže budeme stavět, toho se nemusíte bát. Já se chci podívat jenom, jak jsou na tom briky. No, to vypadá dobře, ale mohl bych ještě další dát dělat. Briky ničemu neuškodí. Hodí už se. Tak, paráda. Tak, put bone. Jo, já teďka musím najít, kde mám kosti. To bylo v craftingu, že jo? Yes. Vezmeme jich jenom půlku, kdybychom je na něco potřebovali. Šup. Předělá se nám to na bone meal. Kostní moučku. Tak, put plant fiber into grinder. OK. Špatná ta. Vezmeme už třeba jenom 200. Tak, tady se nám udělá nějaký spice, koření. Put human flesh. Jo, to je ten důvod, proč jsem si ho schovával. Human flesh. Into fluid press. Aha, špatný ten. Fluid press máme tady. Bum. To se nám udělá krev. Proto chcete to human flesh. My ho nebudeme jíst. Uděláme z něho krev. Pak tam chceme dát uhlí. Tak dáme třeba 100 uhlí. Bum. Tohle pozastavíme. Ono to jako první bude dělat tohle, že jo? Tak. No, uhlí vám to předělá přímo na tar. Což my ale ve finále nepotřebujeme. Protože tar se nám vytváří z kůže. Z kožešiny tady, že jo? Tady u toho chlápka. Tady máme taru plnou pr. Dismantle bench knowledge. Jo. To je to, co chceme. To je to, proč jsme tady. To je to, pro co jdeme. Dismantle bench. Paráda. Teď ho máme určitě postavit. Dismantle an item. Yes. Tak, teďka si mám 7. Tady máme dismantle bench. Na to bychom všechno měli mít. Krásná práce. Šupneme ho teďka tady prozatím mě. Tady. To, co já chci ještě udělat, je podívat se, jak je na tom lepší dřevo. No, já bych tady měl nahodit nějaký dřívko. Ne, říkám se shiftem, 2000 prosím, děkuji. A rovnou tam přehodit i tohle. Protože, poněvadž chci, ať se nám kraftí, ať to furt jede. To je to stejné jako tady s brikama. Chceme, aby se nám dělaly briky. Hardened briku máme dost. A na to potřebujeme tohle. Když dáme CTRLL. Takže chceme 10. Hodí se nám to sem? Hodí. Tak překliknu. Mezerníkem. Jo, tak já chci CTRLL a chci ještě 40. Ať se nám vycraftí. Ať můžeme dělat hardened bricky, tak. Ale dismantle an item. Teďka si můžeme pobrat tady ty srajdy, všechny starý.
A co půjde dismantlem, co nepůjde, zahodíme. Stone Guardian si ještě nechám. Tak já to vezmu takhle postupně. A uvidíme, co z toho půjde rozebrat a co ne. O, šlo to. To musíte házet právě tady nahoru. A co půjde rozebrat, tak rozeberem. Jo, těch surovin vám to nedá nějak extrémně moc. Zpátky nebo tak, ale... Pro nás paráda. No, aspoň něco nám to vrátí. Je to další věc, kterou farmíme z těch enemáků, co nám padá, takže já takhle můžu nabrat nějaký materiály. A já říkám, je to moje guilty pleasure. Jo, já vím, že je to z většiny k absolutnímu ničemu. Ale jak říkám, je to moje guilty pleasure. Katana. To je třeba něco, co si chci nechat. Tady to. Iron Sickle to ne, Iron Pick ne. Tak. Uvidíme, co všechno nám to dovolí rozmontovat, no. Víš, že to tam nejde shift kliknout, no, že všechno musíte jako přetahovat jak idiot. Ale dokud mi to svolí rozebírat, tak budu rozebírat. A ono se to nezdá, jako ty suroviny se nasčítají, jo. Když si to vezmete, tak třeba těch 30 ironů. Nezdá se to, ale načte se to. Tak, co tady máme ještě dál? Jsou věci, které tady pak vrátíme zpátky. Tak, šup, tohle tam hodíme, tohle tam necháme. Tak, tohle všechno půjde rozebrat. Nedostanete z toho nikdy 100%, jo, to vůbec, ale aspoň nějaký surovinky vám to zpátky dá. Což je něco, co chceme. Aspoň to nemusíte všechno zahazovat někde na zem. A jak říkám, já díky tomu můžu lootit všecko z těch enemáků. Ještě když máme tu nosnost tak obrovskou. No, a dostali jsme nějaký silk, takže tohle všechno můžeme pobrat. Shift L, to se nás zbaví těch surovin. Tam kam patří. Silk hodíme semka, to se mi bude hodit. A máme rozebraný věcičky. A dodělaný Journey Dismantle. Krásná práce. Chtěl bych se pak ještě věnovat i farmaření. No, takže pak hodit nějaký farmer, ale teďka bych chtěl nalítnout tady s těma dvouma holčičkama. Pěkně tamhle do toho kempu. A jít tam farmit, ne pro další lidičky, ale jít tam farmit. Takže follow me. Protože mě jich nemůže následovat víc. To je takhle. Tak blbý. Scouting. No. Mnohem lepší. Ale já tě teďka pick-upnu. Půjdem první asi vyexpit toho fightera. A já jsem si myslel, že vás můžou followovat. Že vás může followovat až 3-4 lidi zároveň. Tak, tebe otočíme, ty tady budeš gardit. Kdyby něco. A ty mě budeš followovat, no. Půjdem se trošku porvat, kámo. Teda, kámoško, doufám, že to přežiješ. A uvidíme, jak rychle budeš expit. A hlavně uvidíme, jak je silná, na to jsem nejzvědavější. No tady počkáme. Vypadá stejně jak já, má na sobě stejný armor, měla by mít víc hápek, skoro 6 kill. Uvidíme, jak to půjde. Tak běž. Ukaž se, holka.
A co třeba ho fightit, jako máš i meč, víš to? Já ti trošku pomůžu. Jako dává bídu. Level up 0, nice. A zase level up 0. Nice. Tak, jak na tom seš, holka? Léčíš se. 710, jo, je to na druhém levelu a už si jí zvedají takhle HPčka. Neskutečný, jak ti pojede bomby. Můžu ti dát jednu lahvičku. A dáš si lahvičku, když ti dám lahvičku? Nebo vy používáte čistě maso? No, vypadá to, že používají čistě maso. Nevadí, jdem dál. Pojď holka, pojď je zničit. Tak běž. Oh, fuck. Ono to crashnulo. Momentík. Tak, jsme zpátky. A rovnou v zápalu boje, protože se to tady samozřejmě podestartovalo ty fajteři, takže tady teďka budeme chvilku fajtit. Ale, uklidníme se, vás. No. Kam šla fajti ta moja? No tamhle vzadu fajti. Nevím, proč to crashnulo, ale nějakým způsobem to crashnulo. Tak. Tak, tady je poboráme. Ona se nám aspoň nafarmí. Tak, ty dostaneš bloody. Neřvi. What the fuck? Jí upadly ruce. Tady ještě někde. Koukám na tebe, má. Tak. Dej mi všechno, co máš u sebe. Tak, jak si vede ta moja fighterka, ta jede, ty vole. To je tady taky krájí dost solidně, jako. Yes. Tak, pojď. Krásná práce. Jak seš na tom? Level 3. Jede krásně bomby, 710 HP. Rozřezala to tady solidně, jako spolu se mnou samozřejmě, ale rozřezala. Tak pobereme samozřejmě loot. To někdo hučí. Hej! Jseš tady se mnou? Jseš tu se mnou. Tak běž. Já bych mohl takhle fightit díky tomu na dálku. Když ona to bude tankovat. Tak já bych mohl... Wow! Dobrý, chcípni. Já bych je mohl takhle kempit ze zadu. Hihihi. Ono mi to zatím potankuje, já si to tady vymlátím. Carpenter. Judo. Mrtvej, on nemá žádný loot, jo.
Tak tady je jedničkovej Archer, mrtvej. Nice. Holka se nám levlí, level 4, 781 HP. Samozřejmě s levelem se jí zvedá i damage, kterou dává, takže... Tak běž. Nechám to tak trošku na tobě. Já tě tady zatím pokempím z dálky. Ty jo, doufám, že mi v tom teďka... On tam je někdo. Pojď, pojď holka, jestli mi tam chcípneš, tak tě zabiju. Ne, já jsem přišel o fightera, oh fuck. A tady byla zrovna nějaká, něco jak boss, tyve. Taky umím střílet, kámo. A líp jak ty. Oh ne. Můj fighter. Co to tady bylo? Umna Master Armorer. Ty vole, tudy bychom si vzali domů. To byl jmenovaný Armorer. To by byl boost jak svině pro nás. Já jsem kvůli tomu přišel o fightera. Tak to je na hovno. Tak to je těžce na hovno. Ale nasrali jste mě lidi. Jestli tady najdu ještě nějakýho. O, já nevím, tady ještě nějaký. Jenom je musíme dostat jako odděleně. Já ho nechci tady toho. To je fighter. Oh, to je fighter, kámo. To je fighter, kámo. Vem si to do ruky. Tohle, když ubijem, tak budeme mít jmenovanýho fightera. Což nějakou chvíli potrvá umlátit ho. Ale když ho umlátíme, tak máme jmenovanýho fightera. Což je parádní věc. Tak pojď. Já si potřebuji nabrat trošku staminu a uhnout. No jasný. Jak vidíte, tak umlátit jmenovaný i stýlem stojí jako za to, že to trvá. Tak, on po mně teďka nejde. Takže já do sebe tady zoomknu rychle jeden poťáček. Tak pojď. Já doufám, že nenagruju nic novýho. Pojď za mnou. Kámo, co mu jebe? Já ho chci, kámo. Tohle nahradíme, když mu mrdneme ty... Wow, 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 wow. Když mu mrdneme ten zbroj, to co jsme si teďka vzali od tý svý... To je taková výměna fightera. Wow, wow, to bolelo. To je kanibal brut. Ale obměníme našeho warriora, trojkovýho zamenovanýho. A to vidíte, že oni mají i zlatý životy. A bude mnohem silnější, už na prvním levelu by měl být vodost silnější než ta naša, co jsme uměli. Tak čoruju a čau. O více nestarám, ty vole. Běžám dom. Tak jako... Všechno zlý je k něčemu dobrý, lidičku, jak vidíte. Všechno zlý je k něčemu dobrý. Protože přišli jsme o našeho fightera a dostali jsme lepšího fightera. Takže parádička. Nevím, jak dlouhá bude tato epizoda, protože jak to spadlo, tak já jsem to nechal točit dál, takže to tam jenom střihnu. Ne. Kámo. Tohle nesmíš odhodit. Tak. Tohle si chceme vychovat. Tak. A jeď, kámo. Ten by měl trvat už trošku díl, když je jmenovaný. No, ten se už bude kraftit nějakou chvíli. To už nebude jen tak něco.
Sorry holka, jsem přišel o tvoji kámošku. Ale to se jako nic neděje. Nic lidičky, já tohle nechám v offscreenu předělat. Je to škoda, že jsme přišli hnedka o tu první warriorku. Ale tady tohle bude mnohem, mnohem lepší. Ten. A už teďka mi můžete říct, jak je můžeme pojmenovat. Oni jdou přejmenovat. Takže já bych zase udělal tak jako u No One Survives se zvířatama, že bych je pojmenovával po vás. Takže, ale chci jenom ty jmenovaný, takže tady tu Archerku nechám. Tady tu lučišnici nechám jako lučišnici, ale když budeme mít takhle někoho jako víc OP, tak ho pojmenuju po prvním, kdo si o to řekne. Jo, takže do komentářů si můžete napsat a kdo bude první, tak ten toho jméno dostane tady ten Brute v příští epizodě pravděpodobně. Nebo přepříští, bude záležet, jak moc budu natáčet dopředu. Každopádně lidičky, doufám, že se vám tahle epizodka líbila, pokud ano, nezapomeňte dát like. Pokud chcete vidět další moje videjka, který vychází na daily bázi, hoďte tam odběr. Nějakou konstruktivní kritiku do komentářů, protože ta se vždycky hodí, pomůže jak mě, tak videu dostat se dál. No, děkuju za zhlédnutí a uvidíme se u další epizody. Čau, čau.